Desítky tanečníků, workshopy a úžasná taneční vystoupení. Tak to vypadalo na Zlatém dni Zlaté Prahy. Piaceta nové scény Národního divadla se na jeden den proměnila v jeden velký taneční parket. Zazněly tu například rytmy salzy nebo tanga. Vrcholem celého dne pak byl bez pochyby flashmob, tedy tanec, který se návštěvníci mohli naučit podle videa, které jsme sdíleli na našich sociálních sítích. Poctivé rozehřátí se tanečníkům určitě hodilo večer. Program totiž pokračoval na nákladovém nádraží Žižkov. Tam byla v sobotu večer Hlava na hlavě. Průkopník české swingové scény Zdeněk Pilecký tu totiž zájemce učil za doprovodu živé hudby například swing, charleston i twist. Pane Pilecký, dnes dorazil rekordní počet lidí. Proč si myslíte, že lidi například swing tolik baví? Helejte, je to tak, že žijeme v retro době. Dneska už i 80. jsou retro, my jsme zrovna retro 20. až 40. Ještě trošku do těch 60. ale tam už opravdu končíme. Prostě lidi milujou retro, přináší to určitou nostalgii po časech minulých. To špatný se samozřejmě už zapomnělo a zůstalo jenom to dobrý. Lidi to mají rádi. Dnes jste učil spoustu stylů, například swing nebo charleston. Jaký je zrovna váš ten nejoblíbenější? No, to se nedá říct, nejoblíbenější, všechno to má svoje. Ano, ale nejvíce zabýváme swingem. My teda říkáme, že učíme swing, ale swing znamená více tanců. Učíme hlavně lindy hop, potom trochu balbou, ale na swing se dá tančit taky šak, boogie. Jsou to všechno předchůdci jiveu a rock'n'rollu, takže můžeme až prostě do toho rock'n'rollu. Na festivalu Zlatá Praha se mi nejvíc líbí, že je to 52. ročník, to znamená festival je skoro tak starý jako já. Na dnešní závěrečný večer dorazil rekordní počet návštěvníků. Ti se mnohdy ani nevešli na parket a tančili všude, kde bylo alespoň trochu místa. Program opět pokračoval do brzkého rána. Živou hudbu vystřídal elektroswing v podání DJ Jamesa Winga. Swingovým večerem se s vámi loučíme i my. Věříme, že se vám letošní ročník líbil a že si s námi přijdete zatančit i příští rok. Aneta Nevšímalová a Petr Kalista, Festival Zlatá Praha.